Nazár, že je Patragon, vítám vás u 7. dílu z Warhammeru za Zlatana Černýho a já vás opět vítám u dalšího pokračování a my jsme v minulém díle měli trošku nahnáno, protože Patragonek si samozřejmě nevšiml, že ta armáda nebyla před městem, jak si myslel a s tím Egem, co tam šel do té bitvy, že to je jasně vyhraný, tak to bylo přímo v městě a já jsem bojoval o želví bránu, kterou jsme naštěstí zvládnuli, i když jsme měli ztráty jako prase. Zlatan si šel potom na 5 kol odpočinout do kvalitních lázní, kde se vžíval do určitých praktik a kde si užíval i příjemnost ostatních kolemjdoucích, takže tam si užíval. My jsme ale želví bránu dostali, císařská hlídka byla zničena, teď je budeme samozřejmě dávat na maximální levely, který můžeme dávat, aby jsme se případně ubránili před vpádem tady katajců. Budeme rozšiřovat, budeme se snažit v dnešním díle zvedat příjmy a samozřejmě přesouváme naši armádu směrem tady k zelenokošcům nebo ke Grimgorovi, jak chcete. Tak jo, to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Dáme si konec tahu. Doufám teda, že se vám minulý díl líbil, snad se vám bude líbit i dnešní a snad to úplně nepokazíme. Což doufám, že ne. Máme to dobře rozehraný zatím. Armády se nám tam přesouvají a my začneme obsazovat a dobývat další území. Nájezdnická výprava. Dle rozhodnutí konkláve se jeden z našich starších velitelů vydá na výpravu s cílem doplnit naše zásoby dělníků. Nejvhodnější by byly zelenokošci, protože jsou tak extrémně zbabilí a hloupí, že se nadřazené vůli davy snadno podřídí. Kam máme expedici poslat, když chceme, aby byla co nejplodnější? Já myslím si, že asi nejspíš na východ. Velení pluze se připojí proti Ohřím královstvím, všechna vojska a proti zelenokošcům. A teď momentálně proti ním bojovat budeme, takže dáme to tam. To bychom měli. Já si tě teda přiblížím tady k hranicím, protože my budeme chtít ještě verbovat. Tak. A dáme si tohle. Máme trošku lepší pěchotu. Můžeme někde něco stavět? Tohle to přemýšlím, že bych rozšířil, ale já ještě kouknu do těch ostatních. Jestli tady není něco, co bych úplně chtěl, jinak pracovní síla, myslím si, že hodně dobrá. To máme docela podchycený. Brány můžeme rozšířit. Tak, je brána, jasná. Takže do brány všechno. Tak, co chceme udělat? Sebere nám to 25, jo. Počet zájemců po bitvě plus 10% vládnutí plus 2 všechny provincie. Bereme. Sice nám to sebere 25, ale to není tak strašný. Co se týká konvoje, tak jedno kolo, 3 kola. Dobře. A nic jiného tady řešit nemusíme. Co diplomacie? Není tady někdo, kdo by se mnou už konečně chtěl něco uzavřít? Ne. S tebou bych chtěl, ale. A já nemám co bych tě nabídnul. Zkusíme v příštím kole. Třeba nám to tam klapne. Zatím dobrý, fakt mě to baví. Těším se, až si budeme moci opravdu vyzkoušet něco novýho. Ty nové jednotky, ty nové hračičky, které teď máme v té armádě. Snad je využiju. Ale spíš půjdu asi potom hodně do pěchoty. To mám nejradši, to moc dobře víte. Tý pěchotě se budu chtít určitě věnovat. Tak, další konfederace, budiš. Tak, co já jsem to chtěl? Tohle to máme, já ti tady budu chtít dát krvelečný hněv, pasivní schopnost, proč ne? Já ještě kouknu na tu diplo, ať to nepodcením. Dám si s tebou tady obchod. Ještě mi zaplatíš. A docela rád bych si s tebou chtěl dát tady dohodu. Kolik bych ti musel... Jo, ti nic na to. Dobře, nejde to. Dobrý.
Takže to necháme takto, zimní zub, obchodní, do toho já se plíst nebudu a nic jiného nemůžeme. Dobře. Tak tohle to máme, budeme pokračovat dál, co tady je? Diplomatický vztahy plus 20 s válečnými chaosy bez tejemy norskou, bereme. Rozhodně bereme, ať nic nepodceníme. Tak, armády jsou na cestě. Takže já to risknu. Musíme to takhle proběhnout. Musím to i s tebou proběhnout. Tak. Skála hltáků a karak vlak přímo. Co oni tam dělají? Trpasličí důl. Trpajzličí. Posádka tam je slušná. A my bychom mohli poslat konvoj. Je to tak? Je to tak. Tak tím pádem tě vyšleme ale někam tentokrát jinam. Tím, že my můžeme prodávat, tak prodáme 400 výzbroje a přivedeme si 603 pracovní síly. Není to někde jako lepší trošku? Černý krak, jo. To zrovna tady, kde jako moc si dobře nevedeme. Asi radši vezmu tohle. Tak, tohle bychom měli. Podíváme se na Zarskou věž, jestli tady není něco, co bychom mohli udělat. Síla magických rezerv, a to je dobrý. Tohle přemýšlím, že bych vám sebral. Preceptora, poskytuje náhodnému stoupenci nebo praporec. OK. A nebo šetřit. To je taky možnost. Získaný vliv konklávy plus jedna za kolo pro budovy továren v sídle. Tohle bych asi, ale zatím pošetříme. Zatím pošetříme. Až budu vědět úplně, co chci dělat. Tady nic rozšiřovat teď nemůžeme nic dělat. Dobře, myslím si, že hned jak zautočíme na tu skálu hltáků, tak se začne něco dít. Furt mám něco v hlavě, jsem něco chtěl. Odráže čelní útoků jsem chtěl, to je přesně ono. 96 nám to sebere, ale to je v pohodě. Tak, jdeme dál. Ten zdravě, jestli tam teď dojdeme, možná bychom mohli, že bychom na to město rovnou zautočili, dali bychom tam nějakou posádku, si myslím, že nebude vůbec špatný nápad. Koukám, že se tam snaží něco naverbovat, což je pochopitelný, když jdeme směrem. Jdeme mu naproti, jak by se řeklo, jdeme na... Vítací seznámení. Vybojuj bitvu a získej pokladnici. Vyhni se bitvě a potupuj dál. Co oni tam mají? Král hrobek. Vargulfa, mamuta. Jako teoreticky si můžeme dát. Sebrat jejich poklady. Jdeme se to vybojovat. Máme hodně slušnou pěchotu. Asgal je na to připraven. Máme mamuta, máme vargulfa, máme tady obra. Jo, myslím si, že tohle by mělo klapnout. Pokud zabijeme co nejrychleji z toho krále Menkara, tak by se jim to mělo slušně rozpadnout. Ztráty asi mít budeme, ale případně... Uvidíme, co nám to potom dá na výběr. Škoda, že nemůžeme jít dopředu, no. To je vždycky škoda. Tak, tak. Bude to takto, bude to takto. Běžte dopředu, vystanční si dáme pryč. Bude to dopředu, vystanční si dáte pryč. Jdeme.
budeš rychlej, ty bys to tam měl krásně strestat. Trošku zrychlíme, ať něco stihneme. Fuh, poprvé, co není AIčko přesný. O, to přijde, oni nám to vynahraděj. Jo. OK. Tá, běžte dopředu. Vargulfa jsem tam poslal asi moc brzo, evidentně. Takže ta pěchota je hodně, hodně pomalá. Tady. Střílej, kupředu. Běž do nich, kupředu. A ty to tady zkus obejít a půjdeš přímo do něj. A ty to tady zkus takhle proběhnout. Slušně to schytali teda. A do nich, pokračujte ve střelbě. Tak, kolik máš killů? No, neumím s tebou tolik, no. Tak, běž. Předu. Pěchota se drží krásně. Ty to krásně ukryduješ, běž fajtit. Fajtit. Já myslím si, že tobě už nevyužiju, ty pojď takhle na ně. Pojď je obejít. Pokračuji ve střelbě. Nech se o ně postarat. Pojď. Krása. Toč, fajti, předu. Tady to drtíme, tady to moc nedrtíme. Tak, likviduj to, střílej sem. Dlouho jim to tam nevydrželo, skvěle. Doufám, že dostaneme do toho nějaký těžký prachy. Krásně to svítí teda. Hotovo, rozpadlo se jim to. Stačilo, jak jsem říkal, sundat krále a je hotovo, ale zbyteční ztráty jsme měli. Možná ani ty střelce jsem tady využíval v této bitvě nemusel. Využít čistě jenom pěchotu, ani toho Vargulfa, maximálně toho Mamuta Obra. Nevadí. Jinak ještě nezapomeňte, máme sérii jak s Dogim za tady trpasličí chaos, tak máme vlastně i s klukama. Což je Kenshin, Bok, Otis, Cooking Cook, máme taky sérii, takže pokud jste neviděli ty díly, tak se podívejte. A já jsem chtěl ještě udělat... Dáme sem pracovní sílu, jsem myslel, že jsem to udělal už. A já tam stejně nedojdu. Blbý. Pojď. Koukám, že tady mají docela dost jednotek, no, to bude zajímavý. Můžeme zautočit rovnou i na ten karak vlak, což by nebylo špatný.
Tak, tohle to bychom mohli dát ale rozšířit, to bych udělal. A tady bych dal vládnutí, ať to máme pod kontrolou. Tak, s tebou budu chtít dát tohle, skrytý zásoby. Dáme další kolo. Koukám, že se to tady krásně řeže. Zajímavé, jestli ty zelenokošci na nás zautočí nebo ne. Protože ne, já bych byl rád, kdyby se stáhli třeba někam do hlavního města, nebo nás nechali zabrat aspoň jedno město, ať potom můžeme z toho nějak expandovat někam. Vyboju bitvu a zkrat si čas na cestě, jako asi bychom to dali, no, ale... A toto nestojí, přesně. Už jsme jednou bojovali a za toto dál nestojí. Protože nestojí. Tak, co byste tady udělali? Koukám, že byste se přemístili, což je docela... dobrý tah, ale já vám zautočím zatím na tu skálu hltáků. Dáme si obklíčení. Já si sem přizvu samozřejmě našeho Zatana. Tak, pojď. Zase hezky. A my si tady dáme, co my si tady dáme? Založit základnu. Jednoznačně. Dáme posádku. A dáme... povrchový důl. Jako začátek. Tak, to by budeme chtít dát určitě. Bouře popela, dám ti pozbuzující vlastnosti. To by tady dáme přepadovku. Kdyby náhodou. Nikdy nevíte, co nastane. A my můžeme stále dělat... Jak jsme na tom vůbec diplo? Zimní zub na to kašlu. Je možný, že s těma našima nemůžeme nic ani uzavírat, anebo mě fakt jako tolik nemusí. Stoupenci Hasuta, neboli Hasuta, stají se nám zlepšujou. Já nevím, jak to funguje v té konkláve. Já když jim to seberu, tak jako je naštvu nebo nenaštvu? To těžko říct. Ale tady to je zbytečný, ale furt mi to můžou taky sebrat, jo? Kdykoliv. Miláka jako tohle třeba. To mě třeba láká. Tak jo, tohle to bychom měli. Pak se pokusíme teda zaútočit tady na Karaglak. A pak už by měli být hodně slabí. Alespoň to můžeme oblehnout a zkusíme tam trošku vyhladovět. Jo, tady je druhá armáda, ale to je v pohodě, tady kdyby sem šla, jak to nedá. A při nejhorším se furt můžeme stáhnout. Ale hlavní město určitě, určitě chceme, takže tam vlítneme. Přepadení bylo odhaleno. No tak úplně jsem se o to nesnažil, ale... zkusíme oblehnout. Ať hlavně neverbuje. Musíme to udělat takto a budeme pokračovat v obléhání. Tebe bych si sem taky mohl přizvat. Pojď to zkusit. Máme teď šanci vyhrát, bez ztrát. Statečná porážka i tak, jo. Což mi přijde úplně zvláštní. Ale je to furt město. Uděláme pokračovat v obléhání. A necháme tam malinko vyhladovět. Tak, tohle máme, tohle to se nám udělá. Stavět něco můžeme nebo nemůžeme? Protože nemůžeme vůbec nic. Konvoj. Nemůžeme, máme plný počet. Pekelnou výheň jsme to. Jsme vyřešili. Klan Mors, jo. Chodci světa 126, 95, hele, já půjdu s tebou. Obchodní dohodu berem, jednoznačně.
A nic víc řešit nemusíme. Dobrá, takže tohle to bychom taky měli. Připraven k výkonu služby, to si počkáš, než začneš velet nějaký armádě. Ale tohle to bude parádička, až to sebereme. To jako když nám vyjde, tak jsme na tom úplně zazobaně. Suroviny, suroviny. Ne, zatím nic nebudeme dělat. Karakvlak je obléhaný, tak teď se uvidí, jestli na mě zautočí. Pokud zautočí, tak dostanou, strašně dostanou. Ale určitě do města se mít nechce, takže si počkáme. A nezautočili, já se nedivím, taky bych do toho nešel. Furt je to výhoda města, kdyby byl hloupoučkej klučina, tak asi jo, no. A co on? Jo, on se mě snaží takhle. Aha. Chytrý to tah. Já tě budu muset stáhnout. Já se nic dělat. Zase stahuju armádu. Co se stalo? Někdo ti nedávno vzal jedno z křesel. Tady, to je parchant. Co bychom mohli udělat jako dalšího, co by nás tady jako lákalo? Diplomatický vztahy plus 20 z démony, jako mají super technologie. Železo a dříví poskytuje provincie plus 15 výzbroje, to je super, ale... Co je tady to? Obraná boj zblízka v obležení, to je taky dobrý, jako... Klady na stavu, minus 5 pro všechny budovy, obsidian a mramor poskytují provincii plus 15%. Příjmy z budov sběračů, produkce surovin. Pracovní služba, 250 nám to sebere, ale proč to neudělali, když to máme, že? Když to využijeme. Já si myslím, že i kdyby do tebe šel, tak tam nedojdu. Samozřejmě, že asi ne, to tak vypadá. A tady již tak si to rozdáme, mimo město. Třeba bych někde nabrat nějaký prachy. Co ty mi dáváš? Ty mi dáváš tohle. Tohle je samozřejmě lepší. Přemýšlím, že bych tě tam poslal. To si počkáme. Let v kampani 50%, bereme, to uděláme, ať máme klid. Hlavně se na tom zvedne ten pořádek, to sakra potřebuju. Máme rovnou rozšířit, jdeme dál. Tak co, Grimgore, půjdeš do mě, nebo tam přitáhneš ještě s něčím, z čeho budu koukat jak malina, nebo mě necháš si to město vzít a sebrat ti hlavní město tady. Statečná porážka, jo. Jako asi se mi do toho nechce. No. Jako dejme tomu ty gobliny, to je v pohodě. Orčí stříleči by se dali nějak. Orčí válečníci, ty by teoreticky nemuseli tolik vydržet. Ty orkové, no to je masakr. Ale tak jako furt máme kouzla. Můžu se stáhnout a můžu tam přivést tu druhou armádu, no, ale...
Asi se mi úplně nechci. Nechci tady nic podcenit. Furt tam máme druhou armádu, takže si ji vezmeme. Jako zase úplně o to přijít jako nechci, co vy tam máte? Mají zombie, kryptový hrůzy. No, nazdára. Jsme mohli doplnit, ale pracovní síla se vždycky hodí. A radši doplním. Jsou na cestě. Jo, jim zranili čaroděje. A, proto. Sumazma. I ain't doing that. Uzakso imdren. Takaza. Máme pokračovat. Asi jsem taky vezmu. Furt to nedáme. Statečná porážka. No, tak si počkáme, maximálně přijdeme o to malé město, ale tam už by měla být posádka. Takže něco málo bychom měli odvrátit. Co se děje zase? Tyjo, oni mi zase sebrali. To ne, hoši. Tak to ne. Hladový. Rychlost, ale to si dáme. Co diplo? Ne, tady nemůžeme vůbec nic. Ale tohle to mě teda pěkně štve, že mi takhle dělají problémy teda. Docela čumím, ale co, jestli to nějak potom získáme. Jestli to potom nějak někdy získáme. Tak jo, hele. Tak pojď na mě zaútočit se vším, co máš. Tam ti natrhnu. Se mi zdá nějaké čudné toto. Ale jako hezký pokus. Jak přijít městu na pomoc, proskočit to a risknout to, jestli to vyjde nebo nevyjde, případně nám napáchat ztráty. Ale tady nevěřím tomu, že sice máme marné jednotky, dalo by se říct, ale přijít o dvě jízdy, to jako se mi nezdá. To se mi nezdá. Já si nechám vepředu. Děláme takto. Děláme takto. Tebe dáme do středu. Tak jste. Trošku zrychlíme. Jo, už jdou. Šanci. Zkuste střílet a zkuste prudit, jestli to vyjde. Tanší máte, takže zdrhejte. Super. Zkuste se ještě trošku posunout.
Vy, střílej. Krásná práce. Střelci, střílet okamžitě. Co tam mají zadrží? Drží. Napřu s váma pryč. Předu. Běž bojovat. Běžte kupředu. Předu. Střílejte ale sem. Pojď tady. Pryč. Výborně, ty pojď takhle fajtit, vy budete bojovat. Běžte sem, ty střílej, vy bojujte. Super, tohle to máme vyřešený. Běžte bojovat ještě. Pojď taky bojovat. Můžeme tam zkusit udělat nějaký ztráty, hlavně jak máme my, co není ztrát, by bylo docela fajn. Vypadá úplně jako, že těch ztrát máme docela dost. Yes, je to tam. Kdyby bylo dobrý, asi je tady pro následovat. Tak, zrychlíme to. Pronásledujte tamhle ty noční gobliny. Zkuste ještě tyhle ty hopsaly tady sundat. To půjde. Máme dozadu, pojď. Tady ty zdrhly, to je škoda. Tohle by jaký šlo použít ještě. My jsme ho zabili co nejrychleji. A tamhle ty už naháníme skvěle. Tak jo, hele, z té armády jim nezbyde vůbec nic. Paráda. Co by tady ještě? Krásná práce. Rozhodný vítězství. Takže jsme jim pobili posily, což je přesně to, co jsme chtěli. Padlo nám 247 jednotek, ale furt jako je to armáda, která nás tolik netrápí. A my jsme jim pobili ty spojence, jak tady, nebo ty jednotky, co jim přišly na pomoc, nebo chtěli přijít na pomoc. Teď jim nepřijde vůbec nic, možná tak jedna noha, jedna ruka, kterou jim tam pošleme. To je tak jediný, co jim přijde. Ale jinak to vypadá velice, velice dobré. Jim zbylo 11. Takže přesně tohle to by šlo. My se radši doplníme, protože každá síla bude dobrá. Statečná porážka, jo. Na tom prostě nevěřím. My tu pěchotu máme silnou a těch jednotek taky máme dost.
Já jdu do toho. Mně to nedá. Tam je ten vák blbej, no. Ale my máme pěchotu silnou, to je blbost. Ať je to na mý straně, ať je to na mý straně, ať je to na mý straně. Tím myslím to štěstí. Mazaný odpadlík, no, jako uvidíme, uvidíme. Jako přijde mi to zvláštní, že nemáme šanci je rozdrtit, no, ale třeba to tak má být. Dáme takhle. Já to zkusím dát takto. Tak. Střelce. Střelce. Jízdu. To nechám tady. Kážu. Železný démon. Dva chlapíci to tam krásně řídí. A pak tady máme rozbíječel lebek. Slušnej. Doufám, že ho využiju. Na tady ty věcičky jsem nikdy moc úplně nebyl. Tak, ty budeš pokračovat. Nebo vlastně tě můžeme nechat takhle z boku. Vás můžeme taky nechat takhle z boku. A my jsme vlastně ztratili toho. Toho čaroděje. Jo, jo, jo. To je jako věc, která mě tady bude asi hodně mrzet a hodně trápit. Tam začni střílet. Počkáme si na posily jednoznačně. My jsme tady měli toho čaroděje, bychom tam udělali velký ztráty. Takhle to bude problém. Přijímají goblini, to je... No, jaký nepřijde úplně silná armáda, ale furt je to možná lepší, jak ty goblini, co jim přijdou. Čaroděj tam je štve, no. Jsme tam dali hořící hlavu a jako bylo by to o něčem jiném. Tak pojďte sem. Všem přišli posily. Tady nahoru máme střelce, který budeme chtít i jistě využít. Půjdeš tady na tu levou stranu. Zkusíme něco vymyslet. Co vy, půjdete na mě nebo nepůjdete? Vám se moc nechce, co? Jen pojďte. Jen pojďte. Já mám docela jako dobrý místečko, jako mě se určitě nechce jít za váma. Vás si nechám jako zálohu. Vás si nechám takhle z vršku, jdou na nás pěkně. Pěchota musí vydržet, musí za každou cenu. Od tebe nechci přijít. Vy to tady budete muset prostě rozstřílet, aspoň ten prostředek, aby jsme mohli prostě kupředu. Tebe tady necháme jako zálohu, jsme pěkně roztáhlí. S tebou zkusíme začít tady střílet, třeba to k něčemu bude. Co je tohleto? Příční trolové. Jo, úplně někam mimo. Dobře. Zkus ty černí orky, hele, nejlépe. Stanční režim máte. Zkuste tady ty ustřílet, hele, furt lepší každá jednotka. Kam jsi to střílel, ty? No, jakoši...
Že by to byla nějaká kvalita, to se říct nedá. Jo, takhle dozad je to super. Chci střílet sem takhle do boku. To je pěkný, to je pěkný. Potřebuji přesnost, kámo, přesnost. Tak, vy tady pruťte, tady jsme připravení. Oni až taky použijou nějaký kouzla, tak taky budem čumět. Jsem asi ještě nekoukal na tady toho, jak vypadá. Jo. Pá dobře, pá hodně dobře. Tak pomalu, ale jistě, jdeme, střílejte dál. Jednu jednotku mohu takhle nechat taky z boku, protože bych je víc zabil. Tak ty střílej. Ty zkus střílet takto. Je trošku lepší. Trošku lepší. Tak, kupředu. Měj si distanční režim. Zbytečně tady něco nepodceníme. Tak, zdrhej ale, zdrhej. Výborně, výborně, výborně. Zatím nejsou u našich linií, takže máme čas. Krásná práce. Pryč. Co vy tady? Zatím dobrý. Ale ty vůbec jako nejseš přesnej, jako. Nechci ti lhát, ale je to bídný. Zatím to je dobrý, zkuste jít tady dozadu, ty pokračuj. Zkuste jít do nich nalítnout. Jo, zatím dobrý, zatím dobrý, zatím dobrý. Dobrý. Tak, co já budu potřebovat řešit? Zpomalíme, aby jsme to tak nějak tady vyřešili. Hele, trolové, jednoznačně, sejměte je. Vy zkuste pokračovat, zkuste pokračovat. Za chvíli, ale tam vyšleme pěchotu. Tady ta levá strana, ta by teoreticky mohla být dobrá. Tak, zkus to tam plácnout. Dobrý, jdeš fajtit. Tak, omlouvám se za to, ale musíme to stopnout. Potřebuji fakt zvládnout. Fakt to potřebuji zvládnout. Pokračuji ve střelbě, jo? Střílejte. Běžte fajtit. Běžte fajtit. Ty to tady zkus projíždět. Ty střílej sem, ty střílej, pojď fajtit, střílej. Střílej. Tak, vyběžte bojovat. Tady ty nás pronásledujou. Ty pokračuj, ještě nějaký střely máš. A tady jsme to vymlátili, výborně. Běž taky bojovat. Zatím dobrý, běžte bojovat. Střílejte, střílej. Zatím dobrý, zatím dobrý. Tak ale musíš jít bojovat, jako co je? S tímhletím tady toho moc neuděláš, jako.
Dobrý, co vy tady? Stáhněte se okamžitě sem, tam už jste měli být dávno. Zkuste jít taky sem, vyběžte bojovat, trošku to tady... Tím dobrý. A zkus střílet. Zprav se, střílej. Chceš bojovat. Tady jste to asi evidentně zvládli. Super, nádhera, to je ono. Tím žijete, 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 kouzla žádný nemáme. Jsi to tady krásně projel párkrát. No, hezky, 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 hezky. Nádhera, máme to. Já vám dám jasná porážka. Já vám dám jasná porážka. No, taky máme vyřešený. Vy běžte bojovat tady. A kde mám tebe? Je tady vzadu, hele, pojď. Dohnat, dohnat, všechno dohnat. Všechno vidím. Yes. Tak to mám radost, to mám radost. Trošku zrychlíme. Takže prohrajeme, já si myslím, že ne, jsme využili docela dobrých jakoby pozic. S tebou jsem jako znepokojen, ta přesnost není úplně dobrá. I když bych s tebou mohl bojovat i na blízko, což je taky pěkný, ale spíš jsem tě chtěl využít na nějaký lepší věcičky. A pojďte dohánět, hele, co je, co je, co je, co je. Tak jeď. Krásná práce, vrať se zpátky. Tak, super. Hezky je to tam přejíždí, takže pokračuj. Tak, tady si to projedeme zase dál trošku, tím ublížíme ještě. Počet spojenců 1500, no. Dobrý, těsný vítězství, to nevadí, důležitý je, jsme vyhráli. 287 a 447 ztrát. Oni měli 610, 558 a 557. To nám umřela jedna pěchota, to je škoda. I když tak dáme na globálku, no, se nedá nic dělat. Tady mi trošku chybí ty upíři, no, protože za upíry i po bitvě jste mohli obnovit ty jednotky, které vám padly, což je jako strašný plus. Tady za trpasíky to tak není. Ale zase jsou zase v něčem jiném výjimečný, takže... Černý orkové, 128 kilů, to je hodně slušný. To je hodně slušný. To je strašně silná pěchota. To jsem zapomněl, koukám. Wow. Tady umřelo téměř všechno, asi beru pracovní sílu. Hlavní město si teda sebereme, dáme globálku, takže si obnovíme vlastně pěchotu. Počty převažují. Jako ztráty tam máme, ale počty převažují, požehnání stačí, získej doplňování, získej další jednotky. Tak, tohle to bychom měli. Nic nám neumře. Nic nám neumře. Super. Dáme si tady věž.
dám si tady pro jistotu obranu. Tady pro jistotu si dám taky obranu. Rovno to rozšíříme. Tak. Tohle přidám nějaký zkušenosti. Dám ti tady nezlomný velení. Doplňování jednotek. Takhle. Kam půjdeme potom? Půjdeme to tady propojit. Já jsem chtěl dát tu bitvu, no. To dáme příště teda. Mám ti obranu, jednoznačně. To je fakt u tebe jako hodně, hodně slabý. A dám ti tam taky tohle. Když by se vám hodil sakra ten bleskový úder. A tobě síla zbraně. Dám ti tady přesnost. Takové udržování pro hobgobliny. Dobře. Taky nebylo špatný. Tak. A něco si tady jdeme navrbovat ti teda. Si bych dal možná tuhle. A pak vlastně musíme nechat to jedno místo. Takže tohle to máme za sebou. Potom bych to viděl, že bychom s jednou armádou šli na ty orlí hnízda. Není to blbý, je to blbý. Tam zkusím přemístit, ať zjistíme, co se tam děje. Ale armádu tam nemá. Zkusíme to doplnit. Uděláme to takto, budeš mít 20 armádu a půjdeš teda směrem dolů. Půjdeš na ty orlí hnízda, ty bychom mohli dát. No, bude to fakt jako těsný. A s tebou bych to viděl, že půjdeme na ty tesáky a pak půjdeme pro... Soutěžka titánu, to je úplně bokem, takže my půjdeme sem, zabereme černý tesák a pak to nějakým stylem vymyslíme. Ty máš pěchotu, dobře. Možná bych ti ale mohl dát něco pro tebe. Uděláme tohle všechno. Tady bychom to mohli dát rozšířit, jo, říkáš. Dáme tohle. To konkláve mě štve, kurník, to bych potřeboval. Budeme teď šetřit trošku. Budeme trošku šetřit. Brány drží zatím. Ani omítka neupadla. Takže to je v pořádku. Karakvla, která jsme získali. My se budeme přesouvat a budeme ničit. Grimgora určitě chceme zničit, zbavit se ho, dát města dokupy. Asi nejspíš všude budu dělat ty posádky, kdyby fakt jako náhodou. Nechci o to přijít, ať už co se týká rebelů, že by nám to obsadili, nebo když už by tam přišla nějaká armáda, tak jim alespoň udělat. Trošku je podsuchat a něco jim udělat prostě, no. Prostě jednoduchý. Tak. Co mi tady? No rozhodně nechci dopustit tohle. To jako ne. Kolku, to je moje. Tady ještě verbujem. Hele, za jak dlouho bude ten? Za jak dlouho bude... To já nezjistím. Počkej. Dvě kola, dobře. Počkáme na tu posádku, pojďme na ty černý tesáky. Příjem není úplně tak žalostný, jako s tím si myslím, že je to dobrý. Dvě kola, dobře, počkáme si. Zatím rozšiřovat nebudeme, co se týká diplomacie. Zarduku, jo. Zlatozub. S ním úplně zatím bojovat jako nechci, ale obchodní... Když bych si dal obchodní dohodu. Tak. A na tohle si počkáme. Měl bych držet s váma, ale musím to brát taky trošku, co se týká peněz. 1100, jo.
Musíme šetřit. Jedno kolo a jdeme na ně. Dáme si poslední kolo dneska. Dohoda. Asi bych klidně do toho šel. Jako měl bych být s těma trpaslíkama, ale jako trpaslíci tam měli kolik? 2 města. Evidentně to nezvládají. A dát si s nima dohodu na štvaty protějšky, které jsou silnější a nic z toho jakoby úplně nemít. To je super, že tady... A ty jdeš tudy zase, jo? Máme vůbec spolu nějaký vojenský vstup, že mi tady lezeš? Nebo přístup? Ale to si chci sebrat, ale obávám se... Pyrrhovo vítězství a padne nám komplet armáda, to je výborný. Takže si dáme obklíčit. Necháme je tam trošku vyhladovět. S tebou budu chtít zautočit sem. Takže ještě jedno kolo dáme. Nemám rád takhle nedokončený věci, ale zase tamhle to budeme čekat dlouho, tohle to si sebereme. Pak v zápětí to uděláme, že půjdeme... Buď můžeme se Zatanem jí pomoct, to je jedna věc, anebo se na tohle můžeme vyprdnout. Zůstat tam s tou jednou, se Zatanem bychom šli obsadit buď ohnivou tlamu, ale spíš bych se vrátil zpátky a sebral tuhletu zemi pradávných obrů. To bude asi to nejlepší, co bychom mohli udělat. A já myslím, že by to pro dnešek stačilo. Tak jo, já doufám teda, že se vám dnešní líbil, že máme zase trošku malinký postup dál a budeme samozřejmě zase brzy pokračovat. Mějte se hezky a zase příště. Ahoj.